Zajímalo by mě, jak jste se poznali. No, to bylo na Kočele. Ahoj. Ahoj. To je váš přívěs? Jo, je mojí kapely. Budeme na hlavní stage. August Moon. Jo. Potkal jsem někoho, kdo mě trochu inspiroval. Dáme si klus. Solen, můžeš tam jít? Dobře, dej mi vteřinku. Hned. Vzpomínáte si na mě? Teď na Kočele? Jo, vzpomínám si. Zoufale potřebuju nějaký umění. Nezačneme tamhle. Ty jsou hezký. Ah, nádhera. Tohle je od mé kamarádky Sáry. Jak se jmenuje? Odhalená. Co z toho obrazu cítíte? Všechno. A co to bylo? Jen taková píseň. Líbí se mi. Fakt? Jo. Jsem pro tebe moc stará. Ne, nejsi. Co na to ale řeknou lidi? Je mi fuk, co řeknou. Netušila jsem, že mý štěstí naštve tolik dalších lidí. Já tě nevarovala, šťastný ženský lidi štvou. Co budeš dělat? Nový šaty? Ne.